to sakry stalo? Ještě jsem tu... další dovrka. To jsem já. No jo, to jsi ty. Vzali jsme si i to dítě, jak jsi chtěla. Jo, stejně jsem ho nechtěla, jenom jsem chtěla před ním, tak co, prostě tak. No a... co dál? Třeba bychom mohli tu holku se o ní jakoby starat. A vlastně potom bychom ji podrazili a i zabili. Takže tak. Protože teď ještě malá, takže bychom se s ní nenajedli. Takže tak. A mohla by si nám taky za to dát nějakou odměnu. Samozřejmě, až to všechno bude hotové, tak vám seženu ten červený rubín. Tak to jo, dobrá. Bo to je takové, to je takový, myslíš ten měsíc boku? Ano. Dobrá, tak jsme domluveni. Já půjdu, ať si smečka nemyslí, že jsem tady, co jsem tady dělal. Tak domluveno a já jdu. Můj plán tak dobře vychází. Budu tady. Pane bože. Jasně. První se vychutnám tebe. Nevím, jak jsi mohla žít, ale teď už nežiješ. Potomhle rozhodně ne. Mám tady pro vás ten rubín. Dobrá. A taky pro vás něco mám. Co pak? Rubínek. Krásný úlovek. Možná to trošku uděláme jinak. Nebo stejně. To už je jedno. Já si poradím. Jo a ještě něco. Jenom chci říct, že my vlci jsme zákeřní. Můžu jít. A ty se nám budeš rozhodně hodit. Ty veverky jsou tak hloupé. Ahoj. Jo, to je, to asi nevšímej, to je od tvé mámy. No a ještě něco ti ukážu. Z toho budeš strašně ráda. Asi žije. Ale... vím, že ho máš ráda, takže by si pro něho něco udělala. A to mi potřebujem. Ale zatím tě tu nechám. On třeba bude užitečnější. Jo a možná ho něco sežere, protože bude... budou ho hlídat vlci. Tady máš nějaký úlovek. A za prvý ho nesežer a za druhý ho hezky hlídej, ať nezdrhne. Dobře. Bude se nám ještě hodit. To je, sakryš. Pane bože. No. Já toho kouška znám. Vážně? To je kamarád Juliet. Oh.
No, tak to lídej. Jak tě mám sakra hlídat? Však můžeš zdrhnout všude. Okno teda ne, to je na to, ale... Klid, já jsem ta hodná. Já jsem ta, co přivedla Juliet k tobě. A jo, vlastně. Klid. Musím tě hlídat, ale kdybych po tobě vyjela, tak to je jenom na to, aby to vypadalo, že tě nemůže, chápeš? Jo, dobře. Nedoporučuji zdrhat, protože pak to bude ještě horší, pak s tebou můžou udělat úplně to stejné, co s Juliet. Juliet je teda v pohodě, ale je dole zavřená a prostě, no, nedostává ani moc jídla, takže... Sladko. Neboj se mě, jsem hodný. Posílám ti pusu. On se úplně pomátl. Dobrý den, koho to pak tady máme? Úlovek. Dal bych si. Nech ho být. Mám ho hlídat. Říkal to šéf. Čím jsi? Co tady děláš? Vy se znáte? Ano, ale... Ne. Co tady děláš? Dlouhá budoucnost, nebo spíš minulost. Jedno. Mám chuť na žrádlo, takže to pak. Jak to, že se znáte? Žil ve městě. Byl hodný a potom se pomátl. Stala se vzteklinu a začal zabíhat. Tak to mě líbá. Ale nějak moc se potule kolem Julie teďka. Zaslechla jsem něco. Nevím, jestli to říkal on, nebo náčelník, ale zaslechla jsem nějaký milotě, ale šlo to odtamtud, takže nevím. Zkusím se tam jít podívat. Ne, já vlastně nemůžu, sakryš. Jak to, že ne? Však tě musím hlídat. A jo. Vlastně. Však tě jinak... Asi nechceš, aby něco sežeralo, že? Ne. No, vlastně on tě nikdo nemůže sežerat. No, tak počkej tady. Ne, to... No, bože. Sáro! Pohlídáš ho? Jo. Ale hlavně ho nesmí sežrat, protože říkal to šéf. Dobře. Asi ať nezbrhne. Já se holku přijdu, jo? Jo. Čau. Co, prosím tě, nebo já mám jenom ráda maso. V pohodě. Jo. Ale jsem vlastně i vegetarián. Žeru jenom králičí. Ty králič nechceš, takže jsi v pohodě. Juliet. Strašně ráda tě vidím. No, já jenom, že nějak se kolem tebe potuluje James. Jo, furt mi říká, že mě miluje, já nevím, on je strašně divný teďka. Aha, tak díky, já musím jít radši, jo. Víš co, rád to mě jdu. Tak jo. Jo. Ona je vegetariánka. Někdy mám i králičí maso, ale... Jo, tak to bych jsem zjistila. Dobrý. Zjistila jsem, že James člověk miluje. Co? A bojím se, co bude dál. To snad ne. Jak jsi říkal, že se pomátl, tak je vážně divný. No, je, no.